Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Stellaris, kde hrajeme za naše Rohlíkovo nekonečné impérium ruky, nekonečné sickonadační impérium ruky a páté rasy. Jo, tak. Konečně jsem se trefil. A my teda budeme pokračovat v tom, co jsme začali, a budeme zaprvé, naše impérium se bude nadále rozrůstat. Tady nám se začíná za chvilku tvořit další kolonie. Pokud se nepletu, tak v minulém díle jsem se rozhodl, že si našetříme na další spaceport. Na Auroře už jeden máme a máme ho i, ne, to je pekárna Aurora. Máme tady spaceport a tady si postavíme další, což je teda náš úkol číslo 2. Tady teda nic. Jo, a další věc, co chceme, jsou samozřejmě různý upgradey, které tady můžeme provádět v rámci stavebních prací. Tady se nám upgradeuje centrum na Auroře, což je jasný. To bude pro nás další velký důležitý krok. Upgradeovat na našich koloniích z těch centra, tak aby odpovídali nejnovějším a nejvyšším standardům. Což znamená, hele, jak jsme na tom tady sídlem? 4. Což je celkem dost, takže když tady postavím základní mining station, tak se nikdo nepodělá za stalik. Protože chci zase trošičku zvýšit příjmy z... Construction complete. Z minerálový příjmy, protože přece jen chceme začít pomalu plánovat i, dejme tomu, válečná tažení. A co tady máme teda? Jasně. Pak tady máme tohle a tohle. Lepší motory, nebo druhý level armoru, anebo tohleto. Berem armor, přece jen obrana se hodí. Takže můžeme hned dát upgradenout naše věci, naše lodě. Což je celkem fajn. A tady můžeme přehodit na dvojku, že jo? Tady ještě nic z toho nemám. Jo, máme tady. Senzory dvojky. Nice. Na kolikátce jsme? Stále jsme na nule, což je super. Hodíme sem dvakrát ten na kompozitní armor. A můžeme jít dál. Někdo říkal, že bych měl pojmenovat, bylo to v komentářích pod prvním dílem, takže Bagheta Class Corvette, takže to bude, budou naše korvety, budou bagety. A destroyery budou housky. A potom ty největší battleshipy budou chleby, takže musíme vymyslet něco, co je mezi tím. Tak, tady se zdá, že máme jenom jedno volné místo a to nemáme upgradenutý motory a tohleto. Takže to vypadá, že když sem dám, tak je to zbytečný overkill. Takže ho dám sem, tady dám deflektory a i tak je to overkill docela, zbytečně si tím zvedáme cenu. Tý lodi. Takže tak a jako doplněk dáme tohleto. Nedá to moc armoru, ale přece jen alespoň něco, takže alespoň tak. Takže teďkon nemůžu upgradeovat, protože jsem ty lodě přejmenoval. Což je super. Special project complete. Normální lodě teda zatím ne to, takže budeme mít tyhle ty lodě v tom případě zůstanou neupgradeovatelný. Pokud se to nepletu, můžu se podívat. Ne, nezdá se, že by byly upgradeovatelný nějak. Co se dá dělat? Tak, nějaký nový special project nebo co? Jo, tady už jsme. Tady už máme něco prozkoumáno, což je fajn. Lambda Aliens, 180 dní, jdeme na to. Tak, jak jsme na tom s výzkumem? Fyzika zatím jednoznačně vede, což je dobře.
Jak jsme na tom teda síla versus síla? Jsme na tom ekvivalentně, což je dobře. Uvidíme, jak to půjde dál. Tak, teďkon jsem říkal, že budu chvilku šetřit, že jo, na různé věci. Ale tak mě napadá... Construction complete. Nechci jako zrovna vyhodit do vzduchu všechny svoje lodě, abych mohl přejít na novější verze, ale tak zatím to po nás nikdo nechce. Tady můžeme postavit další mining stationy, tak šup tam s nima. A tady dokonce máme další výzkumné stanice připravený, takže další výhoda pro nás. A teď bych to chtěl jenom utužit vztahy se sousedy, protože tihle se nás bojí, nebo mají z nás obavy, ale máme aspoň trošku dobrý vztahy spolu, takže co vám vadí? Jenom, že jste vary. To je trošku blbý, protože kdyby nebyli, tak bychom mohli začít uvažovat o tom, že bychom zautočili na tyhle, protože když na ně zautočíme teďkon, tak oni hned jako budou ještě víc z nás nervózní a to je pěkně pitomý, abych pravdu řekl. Co vy jste s náma úplně... Special project complete. S váma můžeme aspoň... Nemůžeme. Situation log updated. Jo, to jsem se přehlídl asi, nebo to tam doskočilo, nebo nevím. Pakt o neútočení. Colony established. Tak, máme kolony. Bailey's World. Super. A my tak jsme začali zase vydělávat pořádně na energiích, což je na energetických kreditech, což je fajn. A na Bailey's Worldu, jak to tady vypadá, měli bychom najmout novýho guvernéra. Recruit. Co tu máme? Outputy, plus 10, minus 20 u hydroponických farem. Rychlejší zisk zkušeností. No tak vezmeme asi tu. Přece jen... Proč ne, že jo? Tak. Výborně. Tak máme tady už krásnou čtveřici kolonií. Pátá... kdybych chtěl kolonizovat další, tak kolonizuju tyhle dvě a udělám z nich samostatný sektor. Ale opravdu se bojím, že je to součástí toho padlého impéria a to by zrovna nebylo chytrý. Tak co vy? Vy k nám máte neutrální vztah, což je fajn. Special project complete. Tak, James Cook něco tohleto. Takže, bombardovací policy máme minus 5 a volební právo minus 10. Což je teda taky docela dobrý. Což mi připomíná, když jsme tam teďko měli tu vědeckou loď, že i tu bychom měli upgradeovat. Takže motory, senzory. Hodíme tam tohle. Tohle. Tak. Hodíme jen deflektorní štíty. Jeden armor. Save. Vzhledem k tomu, že dělám, že mám opravdu většinou jenom jednu vědeckou loď za hru, tak nebo ne na hru, ale jako vždycky mi lítá maximálně tak jedna, nelítám jich po vesmíru 50, tak bych řekl, že to není zas takový úplně vyhazování peněz z okna. Víte, co bych mohl? Já bych si to tam mohl zkusit vykolíkovat a když s tím bude mít problém to padlý impérium, tak tam nebude nic lehčího, než zrušit tu danou Frontier Station. Uvidíme, jak zareaguje padlý impérium na tohle a pak se můžeme rozhodnout jet dál. Mezitím se můžu rozhlídnout po dalších obyvatelných světech ke kolonizaci. Myslím, že jsme si v minulém díle odemkli tropické světy a tím pádem je tenhle ten pro nás 24-kovej de facto připravený. Tak, nejlepší by bylo kolonizovat tady, že jo? Jenže to by byl svět moc dokonalý a krásný. Bohužel není. Jo, a my už si můžeme konečně na soláry postavit spaceport, raketový, boom, jedem. Výborně. Tak, naše loďka se tady
užívá zaslouženého volna po upgradeu, taky pošleme zase prozkoumávat nějaký nový dálavy a potenciální nové světy pro nás, pro naše soužití. Výborně, to bychom měli. A myslím, že teďkon začneme konečně investovat zase trošku do válčení. Ale research alternativy plus jedna, nebo štíty, anebo solární panely do těch stanic vesmírných. Aha, tam se tady ještě teprve odemyká ten tropický svět. Já si dám ty alternativy, protože když budeme mít víc na výběr, tak by to mohlo být trošku lepší. A construction ship. Potom půjdeš tady postavit stanice. Tak. Výzkumný. A já začnu zase investovat trošku do armády. A chtěl bych naplnit náš limit, abychom měli už jasno, jak to je se sílou naší versus jejich. Teď, když se mi na soláry postaví tahleta stanice další orbitální, tak se mi zase zvedne limit. Zase zvedne limit a kapacita pro další možnosti expanze naší flotily. Ale vy máte plus 30, výborně, s náma jste xenofilní fanatičtí materialisti, super, to je pro nás úplně skvělý. Můžeme s váma uzavřít pakt o neútočení, super. A kolik chybí do defenzivního paktu? Nic nechybí, potřebujeme jenom chvíli, abychom, nebo potřebujeme to zvrátit alespoň o jeden pro nás, například přes trust. Ale co takhle uzavřít obchod? Informace, dáme vám pár energy kreditů, co mi na to, šups, 300, zkusíme to stáhnout na 200 pádě, 240, 230, 210, 210, 211, tydys, boom. Budeme mít spolu lepší vztahy, protože jsme si navzájem vyměnili informace. Koukám, že v docela ve velkém okolí ty nemá žádného nepřítele, což je fajn. Potom bychom teda mohli uzavřít ten defenzivní pakt, co znamená, že kdyby na mě zaútočili oni, tak oni jako tihleti by museli do té války, nebo by měli do té války přijít a pomoct mi se bránit. Ale taky to jako zlepšuje naše vztahy všeobecně s tím impériem a zvyšuje nám to relevanci v rámci vesmíru. A už teďkon je, myslím, můžeme pozvat do války, když budeme chtít, například rozpoutáme válku s těmahle, tak jim dáme, že dobře, vy si vezmete tuhle planetu, my si vezmeme zbytek, nebo zbytek, ze zbytku uděláme naše vazaly a vy budete mít zase o trošku větší území. I když myslím, že oni by byli spíš nakloněnější k boji proti těmhle těm. Ale tyhle proti nám mají ještě, nebo s náma mají ještě jako dobrý vztahy. Nemá teda smysl úplně je naštvat. Tak další, tyhle ty. Plus 10, anebo blokery. Tenhle ten řasovitý bloker. Nejde mi čas, dobrý, takže na pekárně samozřejmě nic není. Tady je jeden. A ty hory tady jsou taky jednou. Na soláry jeden, dva. Hory vůbec. Na Bailey's Worldu jedna a jedna. Takže já si vezmu asi ty řasy. To bude trošku snadší a ten výzkum bude rychleji hotový, protože je to opravdu jenom tohleto, jenom nějakých 500 bodů a to bychom měli zmáknout celkem rychle. Tak, co dál? Tady máme průzkum, výborně. Co vy, jak byste se koukali na nějakou naší spolupráci? Ne, vy s náma prostě kamarádit nechcete. Dobrá, to se dá pochopit, ne každému budeme příjemní. Tak.
tady stavíme, už jsme na 66%, 67. Když to projde, bychom tady mohli přemýšlet o dalších koloniích dvou, o týhle a týhle, a ty už by tvořili náš první sektor, protože nemůžete mít víc planet než 5 v základu, potom to můžete samozřejmě pomocí různých výzkumů zvyšovat tohle číslo. A myslím, že tady takhle okrajový sektor by vůbec nebyl marnej. Takový samostatně se řídící a my bychom jenom mu dávali rozkazy, co má a co nemá dělat. Tak, našetřili jsme si zase trochu peněz, postavíme si spaceporty na Bailey's Worldu. Ať se nám ještě zvedne naše čísílko. Už všimněte si, že jejich kapacita flotily je inferior, takže menší než naše, což je fajn. A my už můžeme tady s Bakturianama provést defenzivní pakt, takže my už jsme vlastně spojenci. Takže už víc už než tohle, to je jenom aliance a to máme zatím vzájemně minus 36, ale nám tady poleze nahoru trust, takže to bude úplně v pohodě. Vidíte, stačí narazit na jedny přátelské mimozemšťany a všechno půjde hned vedle lípe. Tak, super. A naše flotila, aby nevyšla ze cviku, co to tady bylo? Space Amoeba, to bylo něco kolem 5 kila, co? Tak já ji nemůžu teda upgradeovat. Nevadí. Nevadí. Ale postavíme si teda... bagetka stojí už 84, ale myslím, že začneme s destroyerama. Až potom budeme doplňovat těma. Další ufouni. Další ufouní nalezení. Tady crystalline objects a research, super. Jedem. Ať to lítá. Tak, zatím se netváří nijak. Naši přátelé drazí. Tak, budu tady posílat naší loď od čerta k ďáblu. A co bude dál? Tak přemýšlím teda nad kolonizací tohohle světa, toho tropického. Pojďme se podívat ještě jednou na to. Pojďme se podívat ještě jednou na jeho rozložení. Tam by se tady opravdu ten blokr na odstranění toho blokru hustá džungle opravdu hodil. Ale jo, jako nebude to špatný svět a když ho zaměříme na produkci minerálů, tak to bude úplně výborný. Což mi připomíná, že nám klesla trošku výroba energetických kreditů, takže bychom se měli pomalu ale jistě začít připravovat na... Hele, tady se nám za chvilku zrodí človíček, tak mu tam dáme basic lab. Tady ti dáme taky basic lab na hraní a potom, až bude tady další člověk, tak mu dáme další basic lab. Jak jsme na tom teda s tím jídlem? Nula. Nula, to je blbý, takže to znamená, že v příštím kole budeme muset upgradeovat teda aspoň jednu hydroponickou farmu. System survey complete. Abychom udrželi růst tady na té planetě. Special project complete. Získali jsme 40 vlivů, objevili nový ufony, šups. To vypadá jak ty hydry. Tady. Imperium Ofrontus. Zajímavý název. Jsou to pacifisti a materialisti. Dobrý tenhle ten. A... Má... Jo, s těmahle. Se sousedama. Mají čilý obchodní vztah, což je dobře. Já se s nima pokusím zase. Informace Star Charts, informace Star Charts. Jasně, že to nebude zadarmo.
Tak. Stovky. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. To si děláte srandu, vy jste nepodplatitelný. Dobrá, dáme vám k tomu tohleto. Warhome Station Access. Nechcete. Sensor Link. Nechcete. Research Agreement. No, to byste chtěli, ale to vám nedám, nejsem bláze. Takže jako fakt ne. Jako naše Star Charty byste chtěli ve velkým měřítku, ale nic po nás za to nechcete. Tak co bych, kdybych vám dal měsíčně? Jeden minerál. Měsíčně jeden kredit. Ne, vy chcete minerály, takže jeden kredit měsíčně po dobu 10 let, což znamená 12x1 je 12x10, 120 minerálů celkem. Je to tak. No proč ne? Tak. Aspoň s nima budeme mít nějakou obchodní dohodu a tím pádem s nima budeme mít i o trošku lepší vztah, protože jsme spolu provedli obchod. Vám se nelíbí moje bombardovací tahleta, ale soráč, ale už takhle to mám jenom na regulovaný a nemám to na plný kotel, takže i tak to bude trvat vybombardování nějaký planety strašně dlouho. Výborně. Takže Bailey's World bude mít další tohleto a teďkon začneme pomalu tu flotilovou kapacitu naplňovat a bude sranda. Tak, výborně. Tak, Science Chip se tady fláká, protože jí zablokovalo cestu to Imperium. Pojďme tedy prozkoumat tyhle dva sousední systémy. Potom pojďme... Aha. Tady to už jsem prozkoumal, neprozkoumal, tak šup tam s tím. Takže tohleto, tahleta mezírka je prozatím náš vlastní... náš vlastní prostor. Budu se teda snažit rozšiřovat se tímhle směrem ke kraji galaxie, protože na mě nezautočí asi nic odsud. A co bude pro mě asi to úplně nejdůležitější, tak se budu snažit vyšachovat tyhlety. Nejdřív z nich udělat svý vazaly a posléze je integrovat do svého impéria, ale to znamená, že bych byl velmi rád, kdyby se už příliš nerozšiřovali, ale oni jaksi na tohle to nehledí. Oni jsou dokonce superior, i když všechno mají ekvivalentní, což je rozhodně zajímavý. Tak. Kredity, energetický kredity nám klesly pořádně, takže pojďme upgradeovat. Tak, upgrade. Tak, došly prachy. Solarie bude chtít upgradeovat taky už pomalu na další level, že jo? Ty můžeš tady postavit základní hydroponickou farmu a ty taky. Tak to vám přidá trošku jídla, abyste se začali pomalu víc rozrůstat. Teď jste na jedničce, budete na čtyřce, trojce, tak nějak. Uvidíme. To je další stanice postavená. Máme další research. Sopky, anebo zvětšit border range o 20%. Kolik máme sopek? Aurora, 1, 2. Fáze kaši. 1, 2. Žádná, takže solárie. Ty máš sice 2, ale v podstatě k ničemu. Aurora, ty máš 2 taky k ničemu. Takže si zvýšíme range. A tím snad pohltíme nějakou z dalších planet tady poblíž našeho prostoru. A ty blokry se nám stejně dřív nebo později objeví znova, takže by to mělo být úplně v pohodě. Jsme na nule s energetickýma kreditama, respektive ještě máme furt nějaký menší výdělek, ale nebude to asi nic zářného a velkého. Takže to se dá dělat. A pekárna, jak seš na tom teda s tím jídlem? -1.
Upgrade. Tady se upgradeuje ta jedna hydroponická farma, tady se upgradeuje druhá. Tak jo. Hold, jsme teď investovali docela dost do výzkumu a to stojí samozřejmě energetický kredity a tím pádem se to nabaluje na sebe jako koule. Ha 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 ha. Tak. Já myslím, že pokus s tímhletím můžeme zatím. A už jsme klesli do mínusu, už máme minus 0,27. To přemýšlím furt nad tím, jestli to kolonizovat nebo nekolonizovat, ale boj. No jasně, že ne. Když to tady je označený, že to je svatý svět. Takže tady to můžu hezky zrušit klidně. Agree. Tím nám se zvýší produkce tohle. Zdá se, že tady to má taky Hollywood. No jasně, takže tady ty dva světy jsou pro nás tabu. Dobrý. Dobrý. Už jsem si to ujasnil. Zdá se, že jsem k tomu získal milion komentářů u videí. Takže místo toho bychom mohli postavit outpost tady.